byla vyhlášena Čínská demokratická republika. Do vojenských pozic přijel předseda ústředního výboru komunistické strany Číny, předseda ústřední lidové vlády Mao Tse-tun. Mao Tse-tun. Mao Tse-tun. Mao Tse-tun. Mao Tse-tun. Mao Tse-tun. Aby som pri tejto príležitosti tlmočil vrelé pocity priateľstva všetkého československého ľudu, jeho obdiv a lásku k hrdinskému čínskému ľudu a jeho veľkému vodcovi Mao Tse-tunovi. Ľudovej Číne je 10 rokov a my hovoríme slovami čínskej piesne. Buď zdravá, veľká krajina. 10 krát 10 tisíc rokov. 10 krát 10 tisíc rokov. 10 krát 10 tisíc rokov. Spoluobčané. 40 let jste v tento den slyšeli z úst mých předchůdců v různých obměnách totéž. Jak naše země vzkvétá, kolik dalších milionů tun oceli jsme vyrobili, jak jsme všichni šťastní, jak věříme své vládě a jaké krásné perspektivy se před námi otevírají. Předpokládám, že jste mne nenavrhli do tohoto úřadu proto, abych vám i já lhal. Naše země nevzkvétá. Čestným úkolem je posílit autoritu naší země ve světě. Rád bych, aby si nás jiné státy vážily za to, že prokážeme porozumění, toleranci a lásku k míru. Byl bych šťasten, kdyby ještě před volbami navštívil naši zemi, byť na jeden jediný den, papež Jan Pavel II. A tibetský Dalaj Lama. 当天，国家主席习近平会见捷克总统泽曼。习近平表示，中捷两国传统友谊深厚，保持中捷关系平稳发展是两国人民共同愿望。今年是中捷建交65周年。 捷克也刚刚组建了新一届政府，双方要以此为新的良好开端，就两国关系指导原则和发展方向达成新共识，推进制造、基础设施建设、新能源、农业、医疗投资等领域合作，推动中捷关系迈上新台阶。
and I am in China in order to learn how to increase economic growth and how to stabilize society. And on the other side, if we may help a little, for instance, by our favorite Yan Shu, you know it? Yes. Wonderful. Every family in China knows Yan Shu. So, this is better than to give the lectures, to show Yan Shu. May I show you Yan Shu? From economic reasons, it is an excellent, excellent export article. Yes. Right. Wow. But it I should have a panda with me. It is not only export article, it is the pleasure, mainly for the children. And just today, I will, in presence of your Mr. President, sign the treaty about the cooperation China and Czechia. And cereal, Yan Shu and panda. To je můj domov. Já pocházím z Čech. Neuznávám ani papeže a ani prezidenty. Nevěřím, že strážníci jsou lepší nad poberty. Neznám jednu ženskou, která by byla někomu věrná. Zato vím, že pod mě každá kráva černá. Soukromé vlastnictví i prospěch společnosti jsou mi stejně k smíchu jako k zosti. Všechny hodnoty, jež s velkým H se píší. Tvůrčí činnost člověka, jež zvedá k výši. Lidskost, kdo ji hledá a po ní se souží, nemají ceny víc než slina v louži. Zavedli jste si píchačky na místo věčnosti. Jednou se sami oběsíte na matrhornu své blbosti. Vaše láska je jako když kohout skáče na slepici. Jen když máte fangli svého přesvědčení na čepici. Jen když hodně blbnete a cítíte se v právu udělat z každého člověka stejnou krávu. Co je mi potom, že se někteří chtějí vozit v autu a kvůli tomu si zřídili neprodyšnou síť arbeitsamtů. Nikdo z nich mi zadarmo nic nedal, jen na vojnu mě vzali, do uniformy mě dali, abych v ní vši hledal.我们会存在的，同志，我们的政府也会存在的。置身于光明，却人人都他妈的是瞎子。我们置身于大陆，却人人都不会走路。 我们置身于喧闹，却人人都他妈的是哑巴。我们的灵魂焦渴，却人人都他妈的拒绝喝水。
Have you guys heard what's going on in China? President Xi Jinping's new style? Yes, and there's more. The Shisanwu. The what? China's 13th five-year plan. Yeah, the Shisanwu. Oh. Every 5 years in China, man, they make a new development plan. The time has come for number 13. Shisanwu, that's what it means. It's a huge deal. Like how huge? Huge. Like China huge? Yeah, China huge. Oh, that's really big. If you want to know what China's gonna do, best pay attention to the Shisanwu. The Shisanwu, the Shisanwu. The Shisan what? The Shisanwu. 看会有一绝望，眼神容易错乱，在黑暗暗的森林，就来采白毒。 A lot of business together, because you know. Well, of course. Yes. But instead of presidential delegation, I have with myself more than 80 entrepreneurs, so-called yes. business delegation, uh-huh. and we try to concentrate on very pragmatic questions like Big Silk Road. Yes, that's right. That is direct route between Prague and some of the Chinese towns, yes, because you cannot travel by camels but by planes. Uh-huh. Yeah. Yes. Čechy střední, Čechy mé. Rok utíká a není dne. Abych netiskla na vás hlavu, stůčenou životem v němž plavu. V té době tolik pochledné. Ach, střední Čino, Čino má. I naše doma je dom. Fotografie rýžových polí. Pracovitých až hlava bolí. Ach, dřevní Čino, Čino má. Ach, blízka Čino, Čino má. Ty objímáš mne rukama. Tak nedaleké budoucnosti. Že jen smrt nás i může zprostit. A i to se nám jenom zdá. Ach, blízka Čino, Čino má. Chen Jin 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 Ho!
Bráníte, komouše, bráníte, komouše, bráníte, komouše, bráníte, komouše. Oh,